Dobrý večer přeji divákům při sledování našeho pořadu v televizi Lux a přeji dobrý večer také vám v bratislavském domě Quo Vadis. Naše minulé zamýšlení jsme skončili na poušti a současně s takovým doporučením: chceš-li jít rychle, jdi sám, chceš-li dojít daleko, jdi s někým. Ale s kým je možné vzít si na cestu kohokoliv? Pokud chceme jít s někým, abychom došli hodně daleko, tak by to měl být člověk, který zná cestu, který zná cíl a který zná způsob chůze, abychom s ním skutečně došli co nejdál. A to mě inspirovalo k jednomu případu a současně příkladu, který se odehrál také na poušti. Karavana kupců, kteří spolu už mnohokrát putovali na dlouhých cestách Orientem, se připravovala k přechodu velké a nebezpečné pouště. Kdo ji chtěl překonat se zdravou kůží, musel dobře znát stezky, orientační body, místa vhodná k úkrytu a oázy, ale také obyčeje domorodců. Proto si kupci najali místního průvodce, jehož zkušenosti všichni vychvalovali. 10 dní postupovali vpřed jako po másle. Ale pak jim cestu zatarasili ozbrojení válečníci, kteří byli seskupeni kolem sochy stělesňující jednoho z jejich krutých bohů. Nesmíte jít dál, zavelel velitel ozbrojenců. Nesmíte jít dál, dokud neobětujete jednoho ze svých mužů našemu bohu. Tuto oběť náš Bůh vyžaduje každé novoluní a jestli nám jednoho z vás nevydáte, zemřete všichni. Kupci dali hlavy dohromady. Takové rozhodování bylo těžké a nemohli se dohodnout na řešení. Známe se navzájem spoustu let, naše rodiny jsou mezi sebou spřízněné. Nemůžeme obětovat jednoho z nás, abychom uspokojili jejich boha. A tak přemýšleli a všichni společně pohledli na průvodce. Vydali tedy ubohého průvodce ke krvavé oběti u paty sochy podle dávného obřadu a mohli pokračovat v cestě. Jenomže tu nikdo neznal. Během několika dní zabloudili a jeden po druhém umřeli žízní a vysílením. Když jsem si přečetl tento příběh, tak jsem si vzpomněl na text, který čteme o Vánocích, o půlnoční. Lid, který kráčel v temnotách, spatřil veliké světlo. Je tam psáno. A já bych k tomu dodal a spěchal to světlo zasnout. Čili spěchal, aby se zachránil, tak obětoval nevinného a nakonec zemřeli všichni. Čili vydat se na cestu znamená znát orientační body, dát si pozor na výhybku, ale také znát nebezpečí.
To je dáno až člověku ve zralejším věku, aby si uvědomil, jaká nebezpečí ho na všech těch cestách mohou potkat. To nejbezpečnější cestování je v těch stopách Ježíšových. Po Ježíšových stopách. Že je to putování těžké, tak to asi jsme zakusili všichni, nějaký problém. A poznali jsme to také v minulém příběhu. Víme, že člověk si po té cestě, na kterou se vydal, nese svá břemena. Když zemřel jistý muž a dostal se do nebe, tak začal vyčítat. Já jsem tady svého času říkal, varujte se výčitky, protože z hlediska psychologického výčitka je agresí slabocha. Kdo vyčítá, tak je slaboch. A pokud chce být slaboch agresivní a netroufne si na vás svalama, tak na vás začne útočit výčitkama. Čili v žádné domácnosti by výčitka neměla nikdy padnout. Protože vinni jsme všichni. A to by mohl vyčítat jeden druhému, kde co a kde jak. Čili ten jistý muž se dostal do nebe a začal hned vyčítat Pánu Bohu, proč v životě nesl tak těžký až přetěžký kříž. No a Bůh pověřil svatého Petra, aby vzal onoho muže do skladiště křížů. Ve skladišti jich bylo mnoho. Malé, velké, těžké, přetěžké kříže. No, říká Petr, který ten kříž by si spřál, kdyby si mohl v životě pozemském vybrat? Vyzkoušej si, máš jich tady spoustu. A tak muž bral na ramena jeden kříž za druhým, zkoušel jejich tíhu, tvrdost a nepohodlí. A nakonec ukázal na jeden z křížů, který by byl ochoten v pozemském životě nést. No, a to je právě ten, řekl mu svatý Petr, který si v životě nesl. Čili, víte, člověk někdy nese to, co jakoby mu sedělo v uvozovkách. Ne, že by to chtěl, ale že jsou kříže daleko těžší. To jenom každý z nás si myslí, že ten jeho kříž je nejtěžší. Není. Jsou kříže ještě těžší. Čili tak, jako nemáme nikomu vyčítat, tak bychom také neměli nikomu závidět jejich lehčí kříže, než máme my. Protože váhu, tvrdost a tíhu těch jednotlivých křížů nemůžeme posoudit. Vždycky, když ten kříž dostaneme, tak v tom písku na té poušti jsou jenom ty jedny stopy. Ježíš nese nás v náručí a my neseme kříž na svém rameni. Někdy neseme pozitivní věci, ať se nám zdají být negativní. Ano, někdy ve svém životě neseme nějakou pozitivní věc, která je pro nás dobrá, a my ji chápeme jako špatnou. Neseme břemena, o kterých si myslíme, že jsou nám úplně k ničemu. Chápeme je jako nedostatky. Ale ono tomu tak není. I na to je jeden příklad, který to dokumentuje. Jeden venkovan každé ráno vydával se ke studni a měl dvě velké amfory, které přivazoval na záda svému oslovi. Jedna nádoba už byla stará, popraskaná a voda z ní cestou pomalu kapku po kapce unikala.
Ta druhá amfora byla nová, hladoučká, pevná a nepropustila ven ani kapku. Stará amfora se styděla, že teče. A připadala si už zbytečná. Tím spíš, že si ta nová nenechávala ujít příležitost, aby se nepochlubila svou dokonalostí. Mně neunikne ani kapka. Jednoho dne se stará amfora svěřila svému majiteli a říká mu, vím, že na svou práci už nestačí. Zbytečně se mnou plýtváš čas, sílu i peníze. Než se dostaneme od studny do vsi, polovina vody ze mě vyteče. Odpust mi mé nedostatky a rány. Druhý den se venkovan cestou do vsi obrátil na tu starou amforu a říká, podívej se na kraj cesty. Je plný krásného kvítí. A to je tvou zásluhou, řekl jí majitel. To ty je každý den zavlažuješ cestou domů. Koupil jsem na trhu semínka a rozesel je podél cesty na tvé straně, kudy chodíme. A ty si je každý den nevědomky zalévala, až z nich vyrostly tyhle nádherné květiny. Přátelé, každý z nás si neseme spoustu ran. Každý z nás si neseme spoustu prasklin. Ale když k tomu svolíme, tak Bůh s našimi nedostatky dokáže udělat zázraky. Čili pokud někdy chytneme komplex méněcennosti, že já už jsem nedostačivý člověk, co už ode mě může kdo čekat? Tímhletím trpívají většinou staří lidé. Mladí naopak mají komplex vícecennosti. Ty staří zase komplex méněcennosti. Obojí je špatně. Čili nevisme ve svých nedokonalostech náš hřích. Naopak, jak je řečeno, jestliže tyto věci dáme Pánu Bohu do služeb, on z nich dovede udělat zázrak. My se poučujeme z příběhů, které nás jednak inspirují k nějaké cestě a poučujeme se také z příběhů, které nás posilují na té cestě. Protože člověk potřebuje posilu, aby někam dojel, aby někam došel. Víme, že si máme vzít na cestu dobrého průvodce, kterého nemáme obětovat nějakým falešným bohům, což se stává, že potkáme v životě člověka, já se s tím setkávám u manželů, a oni jsou spolu pár let a on zjistí, že tato bohyně je ta jeho, ta pravá, a proto obětuje tu svoji ženu. Nedělejme to, protože nesmíme obětovat druhého člověka pro sebe. Ale sami bychom se měli my obětovat pro druhého člověka. A tohle se bohužel děje v menšině případů. Můžeme se poučit jenom z těchto příběhů, ale můžeme se také poučit od zvířat. Víte, my lidé máme takovou tendenci poučovat naše zvířata. Mám doma psa, když jsem si ho přivezl jako štěňátko, tak první, co bylo, že ho musím naučit to. Ale nikdy mě nenapadlo, jestli já se taky můžu poučit něco od toho zvířete.
věrnosti, přátelství, dobrotě, protože to je dobrý pes. My to prostě bereme jako samozřejmosti. A jestliže začneme věci, které jsou krásné a hluboké, chápat jako samozřejmé, pak se z nás stane to, o čem už jsem tady kdysi hovořil, že z lidí žasnoucích se stanou lidi divící se. A tak se teď vydejme z té pouště a pojďme mezi zvířata. Nejprve si vezmeme za příklad osla, somára, o kterém píše Písmo svaté v kapitole 11. u evangelisty Marka. Když se blížili k Jeruzalému, k Betfage a Betánii u Olivové hory, poslal dva ze svých učedníků a řekl jim, jděte do vesnice, která je před vámi, a hned, jak do ní vejdete, naleznete přivázané oslátko. Na němž dosud nikdo z lidí neseděl. Odvažte je a přiveďte. A řekne-li vám někdo, co to děláte, odpovězte, pán je potřebuje a hned je sem zas vrátí. Je to předvelikonoční text, kdy Ježíš posílá pro osla. Já jsem měl svého času zpovědníka, byl to starý jezuita, ale ještě takovej ten skutečně chlap a kněz na 100%. A on mě vyprávěl, že dlouho hledal nějaký vzor pro svoji cestu. Že hledal nějaký vzor a samozřejmě kde hledat jinde, než v Písmu svatém. A říkal, víš, k čemu bys asi tak přirovnal takovou cestu křesťana, chlapa, kněze, jezuitu, k čemu bys to přirovnal? Znáš nějaké postavy v evangeliu? A já jsem říkal, no tak postav v evangeliu je spousta, určitě všechny, kromě Jidáše, jak vás znám, jste si prožil kriminál komunistický, nezradil jste, vydržel jste, víru jste zachoval, dobrý boj bojoval, čili já nevím. A on říkal, víš, jednou jsem si připadal jako Petr, jindy jako Jan, jindy jsem si připadal jako Zacheus, prostě hledal jsem se, až jsem se našel v tom oslovi. A já jsem říkal, a proč v tom oslovi? A on říkal, proč? Protože byl k mání a byl ochotný jít. Víte, to jsou hluboké věci. Být k dispozici a být ochotný jít. Jsou lidi, kteří jsou k dispozici, ale nejsou ochotní jít. A jiní, kteří jsou ochotní jít a zase nejsou k dispozici. A tenhle osel měl oboje. Nese břemeno. Vzpomínám si na jeden příběh, kdy osel spadl do studny. No, majitel se takhle dívá do té studny a teď ten osel tam stojí a on říká, já tam pro něj nepolezu. Studna je suchá, stejně k ničemu. Osel je starý, ten je taky k ničemu. Tak aj tam zůstane. A aby tam nespadl ještě někdo jiný, tak já tu studnu zahážu. A poprosím ještě sousedy, aby mi s tím pomohli. A všechny odpadky budeme házet do té studny. Osel tam zajde, my ho přikrajeme těma odpadkama, studnu zlikvidujeme. Už neslouží. No a tak do té studny házeli odpadky.
všechny padly tomu oslovi na chrbát. On se otřás, oni z něj spadli a on je ušlapal. A co tam ještě bylo k snědku, protože lidé vyhazují i potraviny, tak z toho byl živ. A když na něj zase nasypali, tak on to zase ušlapal. Co bylo k snědku, tím se živil. A zbytek zase ušlapal. No a tak pomaloučku a pomaloučku a pomaloučku, až se z té studny dostal ven. Víte, to je taky pro nás poučení. Abychom i z těch, jak my to někdy v životě cítíme, z těch odpadků, z toho, co nám padá na chrbát, tak si říkáme, ajaj, to nás tady zavalí. Ne, je potřeba se otřást, schodit, ušlapat a centimetr po centimetru stoupat nahoru. Když jsem četl, že Japonci začali zpracovávat odpad vyvážený za město na stavební hmotu. Začali stavět z odpadků. Tato zpráva mě zaujala. Říkal jsem si, že z odpadků života, z utrpení a z bolesti, které chceme vytěsnit na smetiště našeho života, bychom měli být jak ty somáři. Měli bychom je použít jako stavební materiál. Japonci používají odpad jako stavební materiál. Každý z nás má něco, čeho se chce zbavit. Ale zkusme to přetransformovat, přetavit, proměnit v nějaký stavební materiál. Čili možná i ty Japonci si vzali příklad z toho somára. Kdo ví, ale proč ne? Teď můžeme si brát příklad z kde, koho a z kde čeho. Jde jenom o to, tu věc tam vidět. Víte, to je ta otázka pohledu. Můžeme si vzít příklad také od žab. Na celkem 8 místech, já jsem si s tím dal tu práci a v konkordanci jsem si to našel, v Biblii je na 8 místech psáno o žábách. Ale ani v jednom místě nejsou chápány pozitivně. Žáby vždycky jako znak něčeho, co není zrovna v oblibě. Tak jsem si vybral Exodus, 8. kapitola. Áron vztáhl ruku nad egyptské vody a žáby vylézaly, až pokryly egyptskou zem. Ale totéž učinili věžci svými kejklemi a i oni vyvedli na egyptskou zemi žáby. Takže z tohoto bychom řekli, že asi taková žába nám nemůže nic moc pozitivního ukázat, ale může. 3 zvědavé žáby se odvážily jednoho dne z rybníka ven. V tom rybníce žili dlouho, potápěli se, žili i na suchu a začali objevovat svět. V blízkosti rybníka se táhla veliká farma a 3 žáby ji začaly procházet a poznávat. Ale zahledli je 2 husy a zaradovali se, že si zpestří jídelníček. A tak běželi k žabám s nataženými zlobáky a sliny se jim zbíhaly. Ale žáby byly odvážné a pohotové. A právě v tom okamžiku majitel té farmy postavil před dveře chléva velkou nádobu s mlékem. 2 ohromnými skoky ty žáby skočily do nádoby a potopily se.
Napřed je ta situace bavila. V mléce se nikdy nepotápěli. A bylo to pro ně i veselé. Potom ale dostali strach. Měli by se co nejdřív dostat odtud pryč. Rozezlený správce zatím zahnal ty husy. Zkoušeli se tedy dostat ven, ale hrdlo nádoby bylo úzké a ocelové stěny byly hladké a kluzké. První žába se pomalu odávala osudu. Se slovy, otuď se nikdy nedostanem. Nejdřív si něco mumlala a pak řekla, to je konec. Přestala plavat a utopila se. Druhá žába spoléhala na rozum. Na ten se často spoléháme. Věnovala velkou přípravu svému skoku, svému útěku. Propočítávala ten skok a své fyzické síly. Provedla rychle všechny výpočty, které zahrnovaly výpočet vzdálenosti, hrdla nádoby, jeho průměr, nutný odraz, dráhu skoku, váhu, zemskou přitažlivost a zrychlení. Nalezla správný postup a velkou silou se odrazila. Ale zapomněla počítat s uchem nádoby. A když vyškočila, o to ucho se strašně praštila, spadla zpátky a utopila se. Třetí žába nepřestala ani na okamžik plavat. A plavala a dala do toho všechny své síly. Mléko se utlouklo na máslo. Sice kluzké, ale pevné. A žába mohla lehce vyskočit ven. Přátelé, nikdy nestrácejme naději, ať se děje cokoliv. A plavme. Protože jakmile přestaneme, jdeme ke dnu. Ve všem. Ve vztazích, ve víře, ve vzdělání. Vyberte si. Nikdy nestrácejte naději. A pusťte se do díla. No, tak když už jsme byli u těch různých zvířat, tak ještě si vezmeme myši. Může nás něco naučit myš? Může nám být nějak příkladem myš? Písmo svaté hovoří o myších pouze na 5 místech. A taky to není nic veselého, radostného, ale přesto je taková myš, nás může poučit o jedné moc důležité věci v životě. A povím vám k té myši takový příběh. Jeden farmář si na svoji farmu pořídil past na myši. No a když to viděla myš, tak se zděsila a říkala, to je nebezpečné pro mě, to je nebezpečné pro moje děti. Tak běžela za slepicí a říká slepice, prosím tě, ty máš sílu, odtáhni tu past někam jinam, někam to schoď, je to nebezpečné pro mě i pro moje děti. A slepice říká, co mě je do toho? V pasti na myši, tam je buď maso, sýr, ořech a to já nežeru. Zrní tam není, to není můj problém. A šla pryč. No tak milá myš běžela za prasetem. Říkala prasátko, prosím tě, odnes tu past, já to neunesu. Je to nebezpečné pro mě i pro děti. A prase říká, co mě je do toho? To je tvůj problém. Co já se ti budu zabývat? V pasti je sejra, ořech, to já stejně nežeru.
tak mě to nezajímá. No tak ta myš běžela za krávou. Říkala ty krávo, prosím tě, byla bys tak hodná a zlikvidovala tu pás, to je nebezpečný pro mě i pro děti. A ona říkala, prosím tě, kdyby tam bylo seno nebo tráva, jo, tak by to bylo nebezpečný pro mě, protože to já žeru. Ale to, co je tam, to já nežeru, tak to se mě netýká. No a jednou v noci majitelka té farmy, manželka toho farmáře, uslyšela v chodbě cvak. Vstala, šla do té síně a kouká, že v té pasti se chytil za ocas had, zmije. A jak se tak k ní přiblížila, tak ta zmije ji uštkla. No, žena onemocněla, měla vysoké horečky, byla velmi alergická, vedlo se jí zle. No a manžel, aby jí pomohl, tak si říkal, no, co by jí tak postavilo na nohy? Slepičí polívka. A tak šel a zabil slepici, uvařil polívku, ale ženě bylo hůř a hůř. A začali chodit příbuzní a přátelé a dobrodinci a učenci a felčaři a ranhojíči. A aby je mohl ten manžel pohostit, tak zabil to prase. Jenže zanedlouho manželka zemřela. A přišlo tolik lidí na pohřeb, že aby je všechny nasytil, tak musel zabít i tu krávu. Víte, a z toho plyne pro nás jedno poučení. Problémy našich bližních jsou i problémy naše. Když náš bližní má nějaký problém a my mu s ním nepomůžeme, tak skončíme buď jako slepice, prase nebo kráva. I když se jednalo o problém takhle velké malé myšky. To je otázka pohledu na, ne na život náš, ale na život těch druhých lidí. A rozloučím se s vámi příběhem o zvířeti, o kterém jsem se v Písmu svatém vůbec nedočet. A to je páv. Možná ten příběh někteří znáte. Čas od času spadne z kazatelnice jako příběh, který by nás měl o něčem poučit. Budiš to i v tuto chvíli. Jeden maďarský grof, vzácný, bohatý muž, majitel panství a zámku, pozval na oběd svatého Vintíře. Svatý Vintíř byl benediktínský mnich, řeholník a byl velmi uznáván už za svého života, protože on všechno, co měl, on byl také boháč, byl to také grof, a všechno, co měl, tak prodal, postavil hospice, ošetřoval tam nemocné lidi a žil v lese, chudě. Pěstoval bylinky, vařil čaje a masti a pomáhal nemocným. Jeho věhlas se rozšířil do kraje daleko a daleko, až se o něm dozvěděl ten maďarský grof. A chtěl se s ním setkat a chtěl ho pozvat na dobrý oběd. No a tak milého svatého Vintíře pozval a teď trošku odbočím, kdybyste tento příběh chtěli vidět,
Tak až budete v Praze, tak se jděte podívat do benediktinského kláštera v Břevnově. Tam je ten příběh vyobrazen jako freska na zdi. Uvidíte tam veliký stůl, stříbrnou mísu. Na té stříbrné míse je pečený páv. Z jedné strany stojí maďarský grof, z druhé strany svatý vintíř. A ten páv zrovna bytě pečený z toho stříbrného tácu odlétá. Já jsem tam stál, hleděl jsem na to a pan opat mi říká, jak bys to vysvětlil. No, to jsem nevysvětlil, tak on mi právě vyprávěl ten příběh, který říkám já vám. Ten maďarský grof, který je na tom obraze, si pozval toho svatého vintíře a teď přemýšlí, co by mu asi tak dal k obědu. A protože si ho velmi vážil, tak nechal zabít páva. Nechal ho upést a přinesli ho vintířovi na tom stříbrném podnosu. Vintíř stojí nad tím pečeným pávem a říká si v duchu, no jo, on je dneska pátek a já mám zásadu, že v pátek maso nejím. Ale ten člověk mi to dal z lásky. A když já si to nevemu, on se urazí. A nebude mu to milé, on mi to dal, protože mě má rád. Ale já mám svoje zásady. Tady jsou zásady a tady je láska k člověku, co mám dělat. Přemýšlí dál a říká si, no jo, on je nejen pátek, ale ona je také doba postní. A to já nejím maso vůbec. Když to odmítnu, tak raním člověka, který mě má rád. A když to budu jíst, tak poruším zásadu, kterou vyznávám. Tak co udělal? Toho páva požehnal, ten pečený páv se zvednul a odletěl. Problém byl vyřešen. A pan opat mi dal jedno krásné poučení. Dodržuj zásady a měj rád lidi. A pak poznáš, že se budou dít zázraky.